Děláme tady další soutěžní pokus. Pašnice, starce bude zvíno. Pětní kožíček, zatím je to pěkný rozhodnutý pokus. Vole ze stroje na hranici 8 vteřiny. Rozdělováš 12-8, ale rozhod na levé straně. Škoda toho, škoda. Uvidíme, jestli kuci budou končit sami, nebo jak to bude vypadat. Kromník rozhodl konec, takže bohužel nedokončíme.